Jak omezit výdaje na ztrátovou budovu a smyslu plně ji využít v budoucnu, řeší v lomu současné vedení města. Objekt k dřívějšího domova pro seniory v ulici Československé armády sloužil za bývalého vedení jako ubytovna. Byl ale velmi málo obsazen, nyní je ve špatném technickém stavu a rozhodně nesplňuje moderní nároky na bydlení. Jako v ubytovně se platilo jen velmi nízké nájemné. Pokoje neměli ani vlastní sociální zařízení. Nájem v apartmánech zase neodpovídal nákladům energie v tom domě, který, ve kterém vlastně se nacházíme, tak byly někde kolem 100 000 korun. S tím, že tu byly i čtyři správci, kteří se tu střídali na směný provoz. Odhadem stál provoz budovy městolom 2 miliony korun ročně. Nyní je prázdná, poslední čtyři obyvatelé se přestěhovali. Jedna z možností byla dům obydlet, ale vzhledem ke stavu, v jakým se nachází, tak, tak si nemyslíme, že by o to byl zájem. Proto Lom navázal spolupráci s domovy sociálních služeb Litvínov, kde se věnují klientům se zdravotním postižením. Krajské zařízení má o objekt s vhodnou polohou ve městě zájem. Je to pro nás důležité, protože jsme zařízení, které jde s tím správným směrem a chceme humanizovat co nejvíce službu. A v původní budově, kterou současně obýváme a využíváme, tak jsou stále ještě pokoje a prostory tak, že úplně nevyhovují dnešním standardům, který jsme si představovali pro naše klienty s mentálním postižením a zdravotním postižením. Pokud vše vyjde, tak přestavba umožní 15 klientům se přestěhovat a nabídnout jim ubytování, které by mohli využívat i se svým handicapem. Půjde ale o rozsáhlou rekonstrukci provedenou na klíč budoucím potřebám. V tuto chvíli probíhá výběrové řízení na projektovou dokumentaci, která která nám bude sloužit k získání stavebního povolení. Ve chvíli, kdy budeme mít získané stavební povolení, požádáme o dotaci. Objekt zůstane i po rekonstrukci v majetku města. Doba udržitelnosti projektu je stanovena na 10 let. V novém moderním zařízení v Lomu navíc budou moci najít práci místní obyvatelé. Naše služba, která je 24 hodinová podpora, to znamená, že vlastně personál tady bude nepřetržitě Celý, celý, den, celou noc, to znamená třísměný provoz. A s tím vlastně souvisí i nabídka lomákům, až budeme potřebovat rozšířit řady personálu. Poslední obyvatelé někdejší ubytovny v Lomu mají také nové důstojné bydlení. Kdo potřeboval, tomu lomské technické služby pomohly se stěhováním. Ty, kteří o to měli zájem, tak odešli do Louční, kde jsme v době, kdy byla vytíženost tak malá, tak jsme měli 11 volných bytových jednotek volných ty bytové jednotky byly plnohodnotní byt 1 plus 1, kdy součástí bytu je kuchyň a vlastní koupelna se záchodem. Je to o 100% lepší, že tady mám svoje sociální zařízení a všechno. Součástí rekonstrukce objektu v dolní části lomu budou i potřebné terénní úpravy. Ve městě tak přibude další pohledná lokalita.